armádu bez děl si asi málo kdo umí představit. Víte, co je ale nejdůležitější vlastností dělostřelců? Umět počítat, a to přesně a bezchybně. Cíle dělostřelců jsou totiž často na kilometry vzdálené a na jejich výpočtech závisí životy jejich kamarádů. 13. dělostřelecký pluk je jediným útvarem svého druhu v naší armádě. Sídlí v Jincích a jeho hlavní zbraní jsou 152 mm houfnice s dostřelem až 20 km. Pluk má čestný název Jaselský na památku největšího vystoupení našich dělostřelců ve druhé světové válce, kdy se 5 československých dělostřeleckých pluků v lednu 1945 zapojilo do bitvy u polského Jasla. Organizační struktura 13. dělostřeleckého pluku je členěna do standardní struktury jako každého dalšího útvaru armády České republiky, to znamená má nějakého velitele, velitelství a štáb. Má přímo podřízené jednotky, a to je 131. a 132. dělostřelecký oddíl, který je totožný a každý tento oddíl má 24 dělostřeleckých hlavní 152 mm kanonových houfnic. Dále má jednotky bojové podpory a bojového zabezpečení. Ty jednotky bojové podpory jsou baterie velní a průzkumu a ty jednotky bojového zabezpečení je rota logistiky, obvaziště a prvek posádkové podpory. Ta baterie velní a průzkumu, ta má v sobě tři atypické jednotky. Jedna je relokační četa, vybavená relokátory Artur. Ta druhá četa je četa technického průzkumu, která má ve výzbroji průzkumný komplety Sněžka. A pak je tam jednotka, která zabezpečuje spojení v rámci pluku. Průzkum u dělostřelectva jsou oči celého systému. To znamená, ten průzkum je vyčleněn na přední okraj, to znamená vepředu, a provádí veškerý průzkum pozorování a přenáší tyto informace na místa velení, kde se koordinuje tato činnost o objektech nepřítele. Po provedených výpočtech a vůbec celé té činnosti dochází k použití efektorů, to znamená, to jsou ty 152 mm kanonové houfnice, který provádí tu činnost ničení, umlčování a tak dále. Na palebné baterie máme dvě palebné čety, které na každé máme 4 samohybné kanonové houfnice a lidi, kteří tam pracují, tak jsou čistě dělostřelci, kteří pracují na zbraňových systémech. Dále tam máme četu řízení palby, kde máme odbornosti jako počtáři, spojaři, kteří právě potom působí v nových prostředcích Titus. A dále tam máme strážní družstvo. Počtáři to je profese nebo je to odbornost a jsou to lidi, kteří jsou zodpovědní za výpočet prvků pro střelbu, protože tím, že dělostřelectvo střílí na kilometry až desítky kilometrů, tak je potřeba vypočítat prvky pro střelbu, které se potom nastavují na daném zbraňovém systému. V ideálním případě, když máme automatizovaný systém řízení palby, který v současné době zavádíme do armády, tak se vše provádí digitálně na počítači. Nicméně stále jako záložní způsob musí být lidi schopni tyto prvky vypočítat i bez možnosti počítače. To znamená na mapě pomocí tabulek střelby, pravítek a úhloměru. Fire for effect Juliet Alpha 2001 over. Člověk, který zastává tuto odbornost, tak si musí osvojit určité postupy a zautomatizovat je tak, aby byl schopný výpočty provádět rychle a správně, s tím, že všechny výpočty se provádí pomocí formuláře, který daného člověka vede. Jednak musí pomocí mapy nebo mapového podkladu spočítat dálku a směrný k cíli a dále do toho musí započítat jak meteorologické podmínky, tak balistické podmínky. Hlavní palební prostředek daná je obsluha 5 lidí. Musí spolu vycházet dobře a musí spolu fungovat. Každý je individualita, každý v extrémech umí reagovat trošku jinak. O to vlastně slouží naše vojenské výcviky.
protože se musí naučit v rámci těch vojenských výcviků spolu prostě vycházet a fungovat i pod tlakem a v extrémních podmínkách. My, abychom trefili cíl do vzdálenosti 20 km, tak souhra veškerých prvků, které jsou v systému řízení palby, je prostě nezbytná. Máme jednotku aktivních záloh, je naplněná zhruba na 80% a v podstatě plní veškeré úkoly, které plní profesionálové. Samozřejmě v době, kdy jsou povoláni na to cvičení aktivních záloh. Válka na Ukrajině ukázala, že dělostřelectvo i v 21. století má nezastupitelnou roli. Myšlenky, že dneska válku vyhrávají nuly a jedničky a pouze kyberprostor, ne. Bohužel ta těžká technika má svoji nezastupitelnou roli. 13. dělostřelecký pluk poskytuje přímou nebo všeobecnou palebnou podporu mechanizovaným útvarům při vedení všech druhů bojové činnosti. Jeho hlavní jednotky jsou 131. a 132. dělostřelecký oddíl. Dohromady disponují 48 kanónovými houfnicemi 152 mm. Příslušníci pluku jsou schopni své cíle ničit až na 20 km. Disponuje jednotkami dělostřeleckého průzkumu a radiolokačními jednotkami.